Tak já vás vítám. Konečně nějaký můj stream. Se připravuju dlouho. Dejte mi prosím vás nějakou zpětnou vazbu, jestli mě slyšíte. Aspoň teda doufám. Jo. Já vždycky u toho Facebooku, jak vždycky přetáčím a málo kdy vysílám živě, tak vlastně nevím, jestli to vlastně funguje nebo ne. No. Takže asi tak. Nicméně, o čem bude můj blog vlastně live stream dneska? A co a jak? Takže za prvé, to, co vlastně teď uvidíme, uslyšíme, tak potom nahraju na YouTube večer, kdo nestihnete celý, nebo teď nemůžete poslouchat. A pro ty z vás, kdo slyšíte, vidíte mě, tak se můžete živě ptát. Pište otázky, tady vám to napíšu. Dejte se na co chcete. Ohledně Anglie teda, prosím vás, pro jistotu. Kde to bylo někdo, kdo říká, ptejte se na co chcete, já na co chci odpovím. Tak já budu odpovídat na všechno, ale zdůrazňuju, že nemám patent na rozum a nic taky nevím všechno. Takže musíme to brát tak, jak to je. Tak o čem dneska? Ptejte se na co, co vás aktuálně zajímá o Anglii, nebo nejen aktuálně, ale popravdě řečeno, máme tady nějaká témata, která, o kterých zkusím povídat. Takže jmenuje se to Čaj o páté. Je to proto, že vlastně tady je čaj o páté. Tady je pátá a já mám čaj. Většinou je to doba, kdy končíme v práci. Teda, no, mě práce nekončí a ji mám tak nějak jako v podstatě pořád, je končí až hodně vždycky pozdě v noci. Takže máme čaj o páté. Mimochodem teda, jak už jsem kdysi i říkala, tak čaj o páté je víceméně o tom, že chodíte, vlastně děti mají takovou jako večeři první, pokud stihnou dorazit domů, že třeba nemají kroužky nějaký a podobně. No a většinou to začíná opravdu tím, že končí práce. Většinou jdou třeba lidi na nějakou sklenku do restaurace, pokud skončí v pět. A někdo i na ten čaj. Ale pokud jste třeba doma, máte home office, tak si prostě ten čaj o páté dáte. No a taky je to o tom, že lidé vlastně někde se i v restauracích rožně dělají nějaké nabídky čaje o páté. Nebo v klubech jsou vlastně čaje o páté. Takže i to se počítá. To je také čaj o páté. No a co dalšího? Já prostě k čaji o páté. No. Jakoby ta tradice, že by ono v podstatě v pět hodin ne každý je volný, takže ta tradice čaje o páté sice je, ale prakticky hodně lidí nestíhá využívat. Tak a teď se vrhneme, jsem chtěla začít trošičku jemnějš, jakoby, aby to nebylo takový drsnější. No a teď se vrhneme na to, co se děje v Anglii aktuálně. No, to není moc veselý. Máme tady samozřejmě náš oblíbený Omikron. Nevím, jestli to tu je. Tohle je, prosím vás, fronta na vakcínu. Na třetí dávku na booster. Včera. Takže o tom se budeme povídat. O tom, co se děje kolem Omikronu, očkování. A jsou tady demonstrace. Extrémnější levice, extrémnější pravice prostě demonstrujou kvůli opatřením, případným covid pasům a tak dále a tak dále. O tom se pobavíme. A pak taky ještě smutné téma, a to je vlastně zmizela a poté nalezená zavražděná Češka v Londýně. Tady o tom tématu druhém avizuju, že vlastně jsem přemýšlela, jestli o něm mám vůbec mluvit, ale vy buď se mě na to nějak ptáte, a vy nebo média a podobně. A já vlastně pořád váhám, protože jsou věci, o kterých se vlastně, on je to průběh šetření pořád, takže se o tom zase až tak o hodně věcech mluvit nemůže. A ovšem je tam, jsou tam nějaká specifika, která bychom si z toho mohli nebo možná i měli vzít my ostatní, co se týče bezpečnosti v Londýně. A jak to vlastně funguje? Máte se bát jet do Londýna nebo žít tady? Na to není asi jednoduchá odpověď, ale já se vám pokusím říct nějaké věci z mého úhlu pohledu. Takže asi tak. No, dál. Tak, já se tady jenom podívám. Totiž nevidím jenom, ještě než začnu teda, než se vrhnu do obou témat. A ještě vlastně o tom druhém tématu jsem vlastně chtěla říct, ohledně té Češky zmizelé.
paní Petry, tak jsem chtěla říct, že vlastně jsem si nebyla úplně moc jistá, jestli mám nějakým způsobem vlastně tohleto téma vyzdvihovat, protože nebo vlastně jakoby řešit nebo mluvit kvůli němu, ohledně jako něj, protože mi to přijde takový jakoby vlastně relativně necitlivý vůči třeba jim blízkým. Protože vlastně asi mě by taky přišlo divný, kdyby někdo, koho neznám a kdo nezná někoho mého blízkého, tak o něm vlastně mluvil. Takže i když samozřejmě vlastně jenom o veřejně známých faktech, zvlášť když je to něco jiného, je to, když se něco stane nějaké celebritě, a něco jiného je to, když se to stane někomu, kdo třeba nemá s médií a jeho blízci nemají s médií zkušenosti. Takže vlastně i v etických kodexech novinářů napříč různými zeměmi je často vlastně taková důležitá věc, kdy je zakomponováno, že vy byste měli jako třeba novinář nebo někdo, i třeba jako youtuber, někdo, kdo veřejně nějakým způsobem se snaží vystupovat, komentovat nějaká veřejná témata, tak vlastně byste měli zvážit, do jaké míry je to téma citlivé a do jaké míry o něm vlastně mluvit. A tohle je jedno z těch témat, kdy vlastně vy si říkáte, mám o tom mluvit nebo ne, vím o tom v podstatě kulový, když jenom mám pouze informace z otevřených zdrojů. Nicméně je pravdou, že vím, jakým způsobem bych si mohla sehnat informace z zdrojů takzvaně, abych tak řekla, uzavřených, čili privátnějších, což je jednoduše to, že jdete a ptáte se prostě v nemocnici dětské, kde pracovala, ptáte se vlastně více na policii, ptáte se vlastně poslankyně za Labour Party, která se o ten případ zajímá, protože to je v jejím obvodě. Tady totiž Británii, to je ještě jako další věc, která s tím souvisí, tedy se pokusím vlastně mluvit spíše o věcech, které souvisí s tím případem, než přímo o té dotyčné paní, která, nebo sestřičce, která umřela, té Petře Srncové, tedy řeknu její jméno, protože vlastně ono v těch médiích je poměrně přetřásáno, takže ho považuji za veřejnou věc již tedy. A je to vlastně velice složité a jsou tam kolem toho ještě nějaké další věci právě, které jsou jako do toho zakomponované, protože vlastně, když se podíváme, tak ta dotyčná vlastně byla zavražděna, jakoby přivedena zřejmě do toho parku, zavražděna, nebo respektive našli její tělo, abych přesně tedy vyjádřila to, co se říká, to, co vlastně stanovisko policie, protože všechno ostatní jsou pouze dohady, což je také absurdní, ale taky našli vlastně v Brunswick Parku, což je vlastně v Camberwellu. Když se podíváte na mapu Londýna, tak je to vlastně jakoby kousek, je to vlastně jižní Londýn, podobně jako byl Croydon v Croydonském parku, kde vlastně našli zavražděnou Sarah, což byla vlastně jedna, nevím si říct, vyloženě z prvních, to není úplně jako první oběť, ale jedna z takzvaně prvních obětí poslední doby, kdy vlastně mladou ženu, která vlastně byla úplně obyčejně oblečená, nezapříčinila svým chováním na první pohled důvod k tomu, aby ji někdo napadl, tak v podstatě byla zavražděna. Takže je to také téma, které tady rezonuje v tom smyslu, že se o to právě zajímá dokonce i takzvaně ta poslankyně. Také je tam důležitý fakt ten, že dotyčná pracovala jako sestřička v nemocnici. A samozřejmě s tím souvisí i to, že jako Britové samozřejmě můžou mít velký strach, aby tohle nebyl špatný signál vůči ostatním, protože, co si budeme povídat, trošku tedy cyničtěji dodám, omlouvám se tedy, pokud mě sleduje někdo z pozůstalých. Tady se napiju si čaje. Tak pokud mě sleduje, protože vím, že to je citlivé téma, tak faktem je, že prostě sestřiček a sociálních pracovníků je málo a většinou na těch pozicích pracují v Británii a hlavně v Londýně takzvaní migranti. A to i z bývalých východních, východoevropských zemí. A
jedna z věcí právě může být, že ženy, které by šly jako sestřičky, protože vízum pro sestřičky se vydává samozřejmě, protože po Brexitu je nedostatek, prostě ta doba, než se Britové zpamatujou po Brexitu a nahodí si normální fungující systém, jaký měli před ohledně těch vlastně profesí, které potom zaplnili lidmi s většinou východní Evropy, tak jim to chvíli potrvá, což je jasné, to všichni věděli, když se šlo do Brexitu a prostě to trvá, to je OK, jenomže teď samozřejmě je nedostatek a oni moc dobře ví, že jsou to velmi pracovití lidé často. A tohle není moc dobrá i message vlastně, heleďte se, pošlete nám sem, pojďte sem mladé dívky a tak můžete skončit jako tahle sestřička. Takže i z toho důvodu mi přijde, že se tomu snaží věnovat i ta liberistická poslankyně a další. Takže doufejme, že i z tohohle důvodu, že i toto bude nějakým způsobem zapříčení to, že to nezůstane na mrtvém bodě, to vyšetřování, nebo tak nějak jakoby podivně nevyšetřené, jako zůstalo v případě toho mrtvého Čecha, který ve východním Londýně byl ubit k smrti řetězem, tím gangem. Myslím, že to byl nějaký malý pakistánský gang náctiletých, který prostě nemohl být kvůli nízkému věku stíhán. To je další otázka samozřejmě prostě ohledně toho, máme se bát chodit v Londýně v noci, speciálně my ženy, ale vlastně nejen my ženy. A budou se vyšetřovat vlastně přečiny kriminální vůči, řekněme, východoevropanům, kteří často můžou mít už i třeba britský pas, ale vlastně třeba, řekněme, zbytek rodiny mají, řekněme, za vodou. Tam je samozřejmě strašně moc působí ještě třeba jeden faktor, když vezmeme třeba ty ženy, tak to byla ta Sarah, pak vlastně, když to vezmu tak relativně nedávno, to byly, že jo, ty sestry v parku, které byly zavražděny. Pokaždé je to takový divný důvod, pak to byla zase další mladá žena, také sestřička, nebo sociální pracovnice, sestřička ve východním Londýně, kde se vracela domů. Jsou to různé oblasti, jako není to jenom ten jižní Londýn, kde byly ty dvě zavražděné, hodně nebezpečný se bere třeba východní Londýn, východní jižní, ale já si pamatuju, že těsně před pandemií třeba se, nevím, jestli to byly dva gengy, že se zase mladiství, že tady strašně problém fakt jako s mladistvími. Opravdu většinou je to mladí muži z gengů z těch chudých čtvrtí. Teď zrovna Sadiq Khan, starosta Londýna, se vyjadřoval ohledně právě trestné činnosti mladistvých těchhletěch, kteří si tvoří ty gengy, většinou na těch různých předměstích Londýna. A nebo v různých částech Londýna, ono je to opravdu, jako to vlastně se nedá říct, že to je přímo jedna část Londýna, východní nebo jižní Londýn, ono to je trošku jako všude, jo? Jak říkám, před tou pandemií se z vlastně jednoho mladého kluka zase ten gang, nebo jiný, to bylo v obvodě, a myslím, že v Uxbridge to bylo v obvodě Borise Johnsona, ty volební obvod Borise Johnsona. A Sadiq Khan, teda on se snaží obhajovat. Na druhou stranu já se mu jako nedivím, protože on se musí snažit, on se musí snažit vlastně motivovat ty, kteří v těch gengech nejsou, takže, nebo genzích nejsou, aby vlastně žili lepším životem. A pravdou je, že jako ne všichni třeba mladí chlapci z těch chudinských čtvrtí, většinou přistěhovaleckých, co si budem povídat, tak opravdu končí v těch genzích. Ale ne všichni, prostě zdaleka ne všichni. Je to prostě velký problém, který se řeší a oni přemýšlí, jak to řešit. Já se trošku obávám, že tohle to jako není problém posledních dní, ale jako delší doby. A zatím je to otázkou třeba sociálních pracovníků vzdělávacího komplexu a ještě navíc, jako když teďko se opravdu nechávali doma děti jako za lockdownu, teď už je to teda lepší, tak vlastně taky v podstatě se u nich posílila ta deprivace, kdy ta škola alespoň částečně nahrazovala ty, řekněme, rozháraný rodiny. A teďko v podstatě to nějakým způsobem jako dává se to hůř dohromady, když vlastně nemají to zázemí v těch rodinách, zázemí v té škole, která nastavovala nějaké hranice, alespoň částečně. Takže jako ještě samozřejmě po té pandemii teďko jsou tyhle ty otázky. A
Teď je otázkou, kdo vlastně, nebo co se vlastně ve skutečnosti nějakým způsobem děje. Že po každé je to něco jiného. Jo. Jednou to je útok, tady vlastně v tomhle případě u téhle té Češky, sestřičky, tak tam to vypadá na nějaký loupežný útok, protože předtím si vybírala peníze u bankomatu. Nejsou známy další informace o tom, jestli jakým způsobem byla napadena, jestli byla, jakým způsobem byla zabita, jestli to byla bodná rána nebo nějaký jiný způsob, že jo, možností je více, jestli předtím byla nějakým způsobem, třeba něco se dělo a tak dále. Vlastně ty informace jsou velice kusé a mám někdy pocit, že čím dál méně se dává informací o těchto věcech. Zatímco třeba vlastně ty sestry, které byly, a pokaždé jsou to jakoby jiné etnikum, jo? To byly, myslím, sestry z muslimské komunity, pak další ta sestřička, která šla v noci, se vracela z práce, myslím, to byla sestřička na sociální práci, se nemůžu vzpomenout, tak v tom východním Londýně, tak ta taky byla zabitá na ulici, tam se vlastně taky vlastně nebylo napsáno, zda třeba byla znásilněná nebo ne. U těch sester mám pocit, že to taky nebylo. Tam to bylo vysloveně, že nějaký šílenec v parku prostě pravděpodobně šel kohokoliv zabít, že mu prostě ruplo bedně takzvaně. Což bylo těsně tak nějak po těch lockdownech, kdy všichni byli nadšení a chodili do parku, ale spousta lidí, kteří měli psychické problémy, tak se jim to ještě zhoršilo. Takže samozřejmě můžeme trošku s nadsázkou říct, že tady běhá po Londýně spousta jako šílenců a bláznů. Víc než před pandemií. Na druhou stranu, já taky neříkám, že jsem normální, my jsme už asi všichni jako nějak ťáplí, jo. Ale v tomhle případě se to asi ještě zhoršuje. Takže ty důvody jsou prostě různé, že u té Sarah tam to bylo taky vlastně, tam pocit, že to bylo taky znásilnění. A tady vlastně nevíme teda, co to vlastně bylo. Takže ty důvody jsou úplně jako různé. Loupežné přepadení, znásilnění, nebo prostě fakt někomu rupne v bedně a jde někoho zabít. Takže jako nemá to společný, nemá to jako úplně, že by to byl nějaký jako jednoduchý vzorec podle toho, nebo co se děje. Takže a jakoby nejhorší u té Sarah a třeba bylo předtím to, že mě vracela v úplně normální standardní dobu, úplně normální, prostě jako trasou, nějak vyzývavě nepůsobila a velmi obdobně to působí vlastně i u téhleté oběti české. Takže je to, jo, prostě jsou to, měli normální prostě práci, evidentně prostě jako ještě vlastně jakoby v zdravotnictví v tomhle případě v podstatě, tak je tam prostě spousta otázek. Je tam spousta otázek a já vlastně na ně moc neumím odpovědět v tuhle tu chvíli, protože jako pokud se ptáte, jestli je Londýn bezpečný, jestli máte sem jet, tak já nevím, co vám na to mám říct. Prostě je to risk, jako se všem. Jako se vším. Teď třeba bych řekla, spíš se možná i bojíte vůbec toho, abyste se dostali z karantény po příjezdu, přesto i že jste očkovaný, protože tady teďko strašný blázinec. To hned na to dojdu, co se tady děje, ale nejdřív teda se pokusím uzavřít tohle smutné téma, abych došla na další téma a uzavřela potom to video trošičku ne úplně takhle smutně. Ale ještě tedy dokončím ohledně té zmizelé a poté zavražděné Češce Petře S. tedy. A tam je vlastně mě asi nejvíc zaujalo to, že policie, a nejen mě, hodně Britů zaujalo prohlášení policie, že vražda je, oni vydali prohlášení, že vražda je vyšetřovaná, její vražda je vyšetřovaná jako nevysvětlitelná nebo nevysvětlená, ale zároveň není vyšetřovaná jako podezřelá. Což mi přišlo jako úsměvný, jak můžete vyšetřovat vraždu, evidentně vraždu, jo? Nebo já teď přemýšlím, jestli tam bylo napsaný murder, anebo jako jestli byla jenom, a není tam vlastně způsob, jakým umřela, což je dost zvláštní. Každopádně mi přijde divný, že asi když někdo jako jde parkem, je tam nalezený mrtvý a jako to, že to je nevysvětletelný, to je jasný, dokud se všechno nevyšetří, je to nevysvětlený, jasně, ale že to je považovaný za nepodezřelý, tak to teda přijde podezřelý, když nikdo evidentně nečekal, že se něco stane, na sebevraždu to nevypadá, to by si přece nebrala úspory a cestou z práce v parku se zabíje, to asi dost těžko.
A čili evidentně to vypadá jako na nějakou minimální asistenci někoho, když budu velmi jemná. A to je přece vždycky podezřelý. A zdravím do Manchesteru. Takže co na to říct, jo? Takže jsem zvědavá, co se nakonec vykutí tady z policie, jak budou pokračovat rychle ohledně zkoumání toho, co se děje, nebo co se vlastně stalo. A potom si asi řekneme víc. Já už bych to asi možná neprotahovala. Co poradit, jo? Tak jestli se třeba já bojím, já se nebojím o nic víc, než jsem se bála předtím. Já prostě, když stejně musím v noci jít, tak prostě v noci jdu. Pravidlo je, že máme chodit po High Street, což jsou osvětlené ulice. Nicméně v některých třeba menších anglických městech se teď hodně, záleží to, kde jste, ale šetří se, takže se od 2 hodin v noci, což ale nepředpokládám, že je hodina, kdy chodíte, do většinou 5, 6 ráno se prostě nesvítí. Až ty ulice jsou úplně tmavé, takže se svítí jenom na těch high streets a hlavních ulicích. Ale nedělá se to v oblastech, kde jsou trestní činy, kde není bezpečno. Na druhou stranu si myslím, že vás někdo klidně odkrákluje, i když je světýlko, takže to tomu asi nepomůže. Čili ale prostě držet se v hlavních ulicích, jsou tam CCTV kamery, otázkou je, k čemu jsou, protože sice vlastně tu Sarah nakonec od ní, teda Sarah, já se omlouvám, tu Petru, Češku vlastně, tu sestřičku, vlastně monitorovali, akorát banka monitorovala, kdy si se zjistilo, že jo, kdy si vybírala peníze, pak se to zmonitorovalo podle karty, podle ojstru, předpokládám, kdy nastoupila do autobusu, takže díky tomu, že dneska hodně věcí digitálních, tak se dá jako zpětně zjistit, jak se kdo kam pohyboval. Nicméně, není to prostě žádná jistota a ty CCTV kamery jsou jako fakt super, ale nevím, jestli jsou k něčemu, protože asi 2 roky zpátky jsme řešili, že kamarádovi někdo vykradl auto a rozbil mu okýnko. On tam teda nakonec nic moc neměl, ale prostě nedokázal, když šel na policii, říkal, že to stálo hned u CCTV kamery a policie nebyla schopná ani identifikovat zločince. Pravdou je, že prostě ono stačí dneska vzít si kapucu, to bylo i předtím, jakože hodně třeba kluků nosilo kapuci a dneska stačí, když si vezmete roušku a nejhorší, a vlastně ani ty detektory obličeje, které někde na těch frekventovanějších místech bývají, jsou zkoušený, tak vlastně díky té ochraně jak si obličeje nefungují tím pádem, protože vlastně vás neskenují maximálně tak oči, že jo? To stačí vzít si brýle. Takže jako ani tohle taky vlastně v podstatě moc otázkou, jak nás to chrání. Čili nevím, no, asi prostě pohybovat se na těch hlavních místech spíš přes den. Přes den bývá menší kriminalita než v noci. Co na to říct? No, a možná si spíš si vzít nějaký kurz sebeobrany a nepohybovat se jako oběť. Čili prostě chodit rychle, třeba jakoby máchat rukama, dělat další kroky, ale ne úplně dlouhý, jako střední. Podívejte se po různých takových těch typech. Pokud chcete přežít v Londýně nebo v nějakých jako jiných takovýchhle oblastech, ale to je asi tak jako to hlavní, co vám můžu k tomu říct. Takhle se na to dívám já, no. A prostě doufáte, že se nic nestane. Stejně jako když jdete do divadla, no to snad ani ne, ale jako když jdete letíte letadlem, tak taky doufáte, že nespadne, ale přemýšlím, jestli je to taky takováhle jako frekvence a bezpečnost. Je to vlastně jako trochu smutný, no, když jako jdete, jako nepředpokládáte, že třeba ráno to bude nebezpečný, když jdete, ale odpoledne, když se setmí, tak je to otázkou. Ale jak říkám, ty sestry, které zabily prostě v tom parku, kdy tam prostě normálně v pohodě seděli na veřejném místě a nějaký šílenec je zabil, takže těžko říct, no. Takže s tou bezpečností nevím, co poradit, no. Asi Londýn možná bude pro sednatý. A nebo prostě jedno nějakého menšího města. Když teď koukám, když mě sleduje tady Alena z Manchester, zdravím, tak tam to asi taky není moc veselý, co tak vidím, že jo. Tam vlastně taky byla nějaká oběť, bylo to v Manchesteru nebo v Liverpoolu, ještě vlastně v Liverpoolu byla nedávno, tak ještě nějaká oběť. Ono těch obětí je vlastně docela dost, já mám pocit, že do tisku se jí dostane míň, anebo některý už jakoby i přehlídnete, což je dost jako tragický. Takže
co k tomu víc jakoby říct. No. Já vím, že hned budete říkat něco ohledně migrantů a tak, že to dělají, ale já bych řekla, abych na slovo migrant byla opatrná, protože Petra S. byla taky migrant, já jsem taky migrant a vlastně my Češi, co žijeme v Británii nebo a Slováci, tak jsme vlastně všichni migranti. Že jo? Takže já bych řekla, že někdy to je motivovaný náboženským fanatismem, to je jasný, asi, ale někdy je to úplně jednoduchá, když to tak blbě řeknu, prostě loupež, anebo prostě někomu rupne v bedně, což jako prej se bude teď zvyšovat hodně, hodně psychicky labilních lidí. Po těch lockdownech má hodně lidí posttraumatický syndrom a hlavně, když dneska nevíte, co se bude dít druhý den, jestli nebude nějaký lockdown nebo tak, tak nebo hysterči z nějaký další variace, mutace, tak to na psychiku nikoho moc není. No. Tady čtu, jo, že se ztratila asi 9letá holčina. No, jako je toho docela dost, no, teďko prostě. A nevím, no. Prostě asi možná to je spíš o tom prostě pročíst si, zkusit nepohybovat se na místech, kde by se člověk bál. Je třeba, jak říct, třeba tak se odstěhuju z jižního Londýna nebo z východního Londýna někam jako jinam, do jiné části Londýna. Jako, já si myslím, že nejsem si úplně jistá, jestli to je jako taky 100% řešení. Já si myslím, že v Londýně nejsou přímo no-go zóny, jako jsou třeba ve Francii. Jako jsou ve Francii, ale tam bych řekla, jako, že to jsou fakt no-go zóny, kde se fakt bojíte jít. Jo. V Londýně v podstatě jako projdete de facto všude. Ale ne všude projdete posetnění. Se vám jako chce. Ale hypoteticky můžete a respektive se vám nestane. Není to tak, jako že nemůžete někam vkročit, nebo že se bojí i policajti vkročit. Teda jsou jako zóny, kam se nechce, ale jako není to ještě tak zlý jako ve Francii. Otázkou je, jestli se jako tímhle má člověk uklidňovat. No. To je mě spíš jakoby nejvíc jako deprimuje to, že mi třeba napíše, jako, že mi vždycky mamina si přečte něco takového, co se stalo, a pak samozřejmě mi píše a bojí se o mě. No, ale jako, víte co, já jsem jako vyrostla v Chebu ve městě, kde vlastně, když jste šli určitýma ulicema, tak když jsem studovala střední, tak vám tam prostě jako jakákoliv holka, která šla třeba, nebo si nedej bože, si vemete někdy do školy sukně a už vám tam stavěli prostě německý auta, protože si vás spletli s jinými ženami. Takže jako já jsem vyrostla prostě ve městě, kdy jsem viděla, že musím rychle utíkat, nechodit určitýma ulicema a to je Cheb vlastně jako relativně klidný, pěkný, pohoda městečko, jo, když tak jako přijedete. Ale jako věděla jsem, že na určitý místa prostě nechodím, jo. A to zdůrazňuju, prostě v podstatě relativně bezpečné město. Takže já jsem takový harcovník. Ale jako, to víte, no. Tak jako v podstatě, když vycházíte, zvlášť večer, tak se jako říkáte, tak vrátím se ještě nebo ne. Ale já mám takový trošku jako drastičtější způsob, že jako postoj k životu, že prostě si říkám, co se stane, tak se stane. A kdybych to brala víc vážně, tak nevím asi, jak bych s tím žila. Myslím, že se asi musí žít jako těžko, no. Tak, tady paní Helena Skřítek, to je vtipný. Tam promiňte, taky vážný téma, on to Skřítek působí hrozně vtipně. Zdravím z Čech, v televizi říkali, že v případě té sestřičky nebyly známky cizího zavinění, no. Ano, ano, no, ale jako to mi přijde prostě jako... Proto možná asi to tedy vyšetřují jakože nepodezřelý, ale mně přijde hrozně zvláštní, že by jako jen tak šla a nemám si to prostě představit. Vyberete si peníze z bankomatu, přece když jdete páchat sebevraždu, tak neberete peníze z bankomatu, jo. Cizího zavinění, nevím. Uvidíme, co budou, nebyly známky, tak podle mě už by snad mohli mít, řekněme, když to takhle řeknu, nějakou pitvu, uvidíme, no, co z toho bude. A přijde mi to zvláštní. Protože, nebo jako, že by šla v parku a zakopla tam. Uvidíme. Uvidíme, jako samozřejmě pro nás, jako kdyby to byla náhodou, třeba se to klasifikovalo jako nějaký zvláštní způsob sebevraždy nebo něčeho takového, nebo nehody, tak jako, no, ale to taky není ani uklidňující pro nás ostatní, protože znova to znamená, že vlastně taky se nám může kdykoliv cokoliv stát, nebo můžeme mít depresi z toho všeho, co se děje a prostě... Já si vzpomínám, když mluvíme o sestřičkách, tak si vzpomínám, nevím, jestli si vzpomínáte ještě, myslím, že to bylo v roce 2012, 13, jak se narodilo, myslím, že to bylo první dítě, myslím, že chlapec, princ Kate a Williamovi. Tenkrát, teď nevím, jestli to bylo taky nějak kolem Vánoc, to bylo. Nepřijímám to úplně přesně. A vím, že tenkrát kolem toho, myslím, že to bylo koncem roku 2012,
A tenkrát se vlastně Kate byla v porodnici a nějaký australský rádio, moderátoři si dělali, se rozhodli dělat si legraci, jak moc, jako, co zjistí za informace a tak. A moderátorka změnila hlas a vydávala se velmi tedy přesvědčivě za anglickou královnu Elizabeth II. A volala tenkrát do té nemocnice, jo, kde byla, ne princezna, ale vévodkyně Kate. A ona prostě řekla, a jak se má její jakoby vnuk a jak se má jako Kate a tak. A ta sestřička to zvedla a prostě v dobrým jí automaticky odpověděla. Nenapadlo jí, že to prostě není královna, že by to byl nějaký fake. A tenkrát ta sestřička jenom za to, a ona jenom řekla, ano, mají se oba dobře, je to všechno v pořádku, tečka. Nic tam v podstatě víc nebylo. Žádnou extra informaci, kterou by nikdo jiný nevěděl, nedala. A tenkrát za to tu sestřičku vyhodili. To byla indická sestřička, si pamatuju. A ta sestřička spáchala sebevraždu. Jo, protože prostě, i když královská rodina nemá de facto žádnou moc, nic ne to, tak vlastně tenkrát, zkuste si to fakt vygooglovat na internetu, ona si vzala život, prostě šla. Takže může být něco takového, že se třeba něco takového stalo v té nemocnici, kde pracovala ta Petra S. Měla z toho depresi. Akorát vlastně mi nedává logiku, proč by si vybírala peníze, jo? Takže když už by to nebylo cizí navidění, tak zavinění, tak na nehodu. Ale může se stát, že mohla být něčeho deprimovaná, ale nemůžu si představit, že byste páchali sebevraždu takhle v parku, poté, co si vyberete peníze z bankomatu. Fakt nevím, no. Přijde mi to zvláštní, uvidíme, co vyšetří. Nebudu tady mudrovat už asi. Jo, z jakého města? Z Londýna jsem. Myslím, že jsem to dala i do názvu. Není na z Londýna, to není fake, jako z Londýna. Já vím, že tady ten vánoční stromeček. No, to vypadá obráceně. Nevypadá moc londýnsky, ale věřte, že i tady se ještě prodávají vánoční stromky. Ono i cizinci se jim to líbí. Víte, co to je? Jako v Čechách hodně lidí třeba z Vietnamu. Vietnamců si taky oblíbilo vánoční stromečky, si je dává. Takže tady vlastně i třeba hodně Afričanů, kteří jsou jako usazený, tak se jim hrozně líbí ty stromečky a ty cinkrlata, takže si je třeba dávají. Takže jako díky tomu taky Vánoce úplně nevyhynou ani v velmi multikulturní Británii. Takže tak, no. Takže já doufám, že tohle je asi tak základ, co jsem vám chtěla říct. No. A teď přemýšlím ještě, koukám se ještě, co tam píšete. Jo, dobrý. No a jo, ještě jsem chtěla teda k tomu omikronu říct. Ale to je jenom tak krátce, nevím, jestli ještě něco chcete k tomuhle tématu, když tak ještě můžu něco říct, ale mám pocit, že jsem se trošku vyčerpala, spíš bych asi počkala ještě, co se objeví, ať tady nemudruju. Každopádně, tady to je ze včerejška, nevím, jestli jste si všimli, v neděli večer totiž Boris Johnson měl projev a říkal, jak strašně naléhavá situace je, aby lidé šli na třetí dávku a očkovali se, protože Omikron, že už první člověk, mám pocit, že to říkal, první člověk umřel na Omikron. Na druhou stranu prostě jsou kolem toho Omikronu různé jaksi dotazy, informace, v podstatě i v Africe říkají, že ano, může se umřít stejně jako na jakoukoliv jinou variantu, ale že vlastně naopak spíš se uzdravují rychleji ty lidi s Omikronem. Na mě to spíš působí, že ten Omikron spíš, že ten Omikron už je vlastně slabší varianta, spíš to na mě působí, že opravdu je to tak, že ten druhý rok pandemie, prostě ten vir slábne. Nicméně Británie šílí, takže udělala prostě opatření ve srovnání s Českem úplně směšný, akorát v podstatě, že se musí na víc místech nosit roušky. A pak udělala výjimku a to zapříčinilo šílenost, že Boris Johnson teda jednak vyzval lidi, ať se očkujou. A hlavně všude, už jako delší dobu, je strašná kampaň. Jakýkoliv rádio si pustíte, televizi, ty reklamní banery, všude prostě vláda, nevím, kde to bere, ale má spoustu peněz, který vyhazuje vláda za marketing na vakcíny. Takže tady se vyhazuje spousta peněz na ten marketing. Jak vlastně vláda nechce jako nutit nikoho, tak dělají velkou reklamní kampaň. Že všude slyšíte, že se musíte očkovat třetí dávku. To je samozřejmě, a aby se ještě přitvrdilo, tak se řeklo, a ten zlej Omikron, takže mu to. A opravdu na některé lidi to mělo vliv, takže jednak byly fronty u očkovacích center včera. Nevím, jestli jsou ještě i dneska, ale včera jo, vyděsilo to lidi. A ani k tomu nepotřebovali nějaký jako zkrácení COVID pasů nebo zrušení testů jako v Česku. Takže to taky je vidět, že kdo se děsí a chce opravdu se očkovat, tak se očkuje a stačí mu na tomu kampaně, nemusí se nutit drsnýma prostředkama, jako nebudete smět pracovat a děti chodí do školy a nevím co všechno a občan třetí kategorie. Takže taky to funguje.
A je to tak dobře, protože kdo podlehne reklamě a jde, tak ať jde. Nebo i prostě kdo se chce očkovat, ale jakoby předpokládám, že ten, kdo se bojí a chce se očkovat, tak se očkuje, stejně nepotřebuje k tomu kampaň. Takže kampaň většinou působí na ty, kdo jsou nerozhodnutý nebo nechtějí je přesvědčit. Proto takhle jako s tímhletím o tom takhle mluvím. Takže tak, no. A jo, tady čtu, jakože v EU diskutují o zákazu Vánoce, co diskutují. Vánoce vám přece nikdo nemůže zakázat, jo. Prostě stromeček si dáte, ozdoby si dáte. I když zakážou trhy nebo cokoliv, tak farmářský trhy můžete mít vždycky. Z trhu můžete udělat veletrhy. A samozřejmě já jsem proto, já vlastně, i když vlastně nemusíte přímo, tak já vlastně dodržuju, snažím se opravdu mít rozestupy, aspoň metr a půl, metr, když to jde. Tam, kde si mám kryt v obličej, tak si ho kreju. A někdy i tam, kde nemusím, když uznám sama, že to považuji za vhodný. Ruce si dezinfikuju, myju. Jako, mně se líbí tady v Británii, že vlastně, že se to nechalo na lidi, na lidech a prostě za mě to funguje. Jako jasný, že jsou samozřejmě nějaký případy pořád, ty prostě budou. Jako to se nedá nic dělat, ale prostě normálně se s tím tady žije. Když teda pominu tu šílenost, jo, jednak s těma vakcínama, jak se zaplnili jako včera ráno ty vakcíny, nebo včerejšek ty vakcinační centra. A pak taky vtipná věc, nebo vtipná, že jak jsem, nevím, jestli jste viděli moje poslední video na YouTubeku, jak jsem vám tak jako říkala, jak je to super jednoduchá věc, že sice se teďko na akce jako musíte mít aspoň třeba, že se otestovat, ale to fakt uděláte, že dostanete domů balíček 6 testů a prostě pak jdete jenom vlastně oskenujete ten QR code a vlastně dostanete potom a zapíšete vlastně, jestli jste teda byli pozitivní, negativní, dostanete informaci od jako vládního portálu, která je oficiálně braná jako certifikát. Jo. Je to velmi jednoduchý, skoro bych i řekla, jako na hraně padělatelnosti. Jako ne ten certifikát, ale jako ten výsledek testu. Jo. A v mém případě nemá smysl nic padělat, protože já jsem chronicky negativní. A jako mě si ten koronač. Já si i kolikrát říkám, jako třeba je ta průkazku na půl roku. Že i očkování všechno jednou končí, tak si říkám tak, jako volňáska, že jo, prostě na půl roku tadyhle a nic mě ten vir mě nemá rád, drží se mě pryč. Za což jsem samozřejmě ráda, ale samozřejmě z praktických papírových důvodů pak člověk musí buď se očkovat, nebo prostě různě to vy to. Ale ta, jako Británii ne, tady je to opravdu, je to vaše věc. Takže tak. Čili, ale já to chci říct k těm testům antigenním. Ty jsou jednoduchý. A i PCR testy ty vám pošlou, uděláte si výtěr a pak to dáte do schránky. Já jsem zrovna včera šla a teď jsem viděla, jako pošťák vybíral schránku na dopisy. Ano, a tam byly asi jenom 3 dopisy, nějaký pohlednice a vše. A jinak prostě balíčky prostě těch PCR testů, to poznáte, to jsou takový specifický obálky. Jo. To už jako mám v oku, jo. Prostě už, vlastně mám, už mám zkušenost, jsem tak protestovaná, že už jsem úplně vykulená. A to se nemusím testovat, zdůrazňuju, že jako pracuji 80% na home office. Takže. Jako ani jako nemusím, ani tak, jako jdu občas jo, na to ještě. Takže jsem viděla, že to se přeplní, jak jsem si řekla, tak asi jo, asi teda, když píšou, že to. A navíc byl včera Excel vládní portál, kde si můžete objednat právě ty testy, jak PCR, tak antigenní. Antigenní vůbec nebyla a PCR úplně prostě to nějak zahltilo vládní portál. A to proto, že vláda řekla, že se musí lidi, že doteďka, když někdo byl očkovaný, tak se nemusel testovat. Že oni udělali to, že nemusíte být v izolaci, když jste měli pozitivní kontakt, ale stačí, ale vlastně musíte každý den můžete chodit, kde chcete, ale musíte se testovat. Teda takhle, když se otestujete, jestli jste negativní, myslím, že PCR, když jste negativní, tak můžete a každý den si děláte antigen. No a ty to udělali, ale že i a když jste vakcinovaný, tak vlastně jste mohli doteďka, nemuseli na testy, ale teď už jakoby musíte zase to též udělat. Čili každý den si udělat stačí antigenní test. Jo. Takže, no a takže najednou to začali objednávat i ty očkovaný, který předtím měli tu výjimku. A výsledek byl, že to strhlo ten portál. Že jo. Takže prostě tyhle ty změny to strhlo a vypadá to, pak to vypadá, že je tady nějaká kalamita, ale není, jako v podstatě to těma opatřeníma a tím šíleným, jako vyděšeným, protože Boris Johnson, on je výborný, jako on to umí, opravdu, on je ten rétor, to je jako něco, co on umí. Ať ho máte nebo nemáte rádi, tak rétor, jako to je ono, to on umí, řečník. Takže, že on udělal dramatický výstup v neděli večer, prostě všude to přenášeli. Když se podíváte i třeba na YouTube na The Guardian, což je poměrně, řekla bych, takový spíš proočkovací, jeden z těch, jakoby, kde se předpokládá, jsou ti zodpovědní, jde i proočkování a tak, tak ty právě se na to koukli a řekli, jako,
A často to teda tam komentovali, že jako sorry Boris, ale do žádného, že zase nás šoupli prý nějakého čtvrtého nebo co stupně. Ale to znamená opravdu nasadit si roušky na víc místech, víc to nic jakoby není, jo, zatím, naštěstí, pak tam. Takže vlastně si říkáte, jako, no, uvidíme, co z toho prostě bude, jo. Ale bylo to emotivní vystoupení a teď ty lidi tam měli jako reakce, no, Boris je tak nás vyklidně už do 10. a tak, šílený. Jo, ne, testy si neplatíme sami. Testy si neplatíme, testy jsou zadarmo. Jediný příletový testy, ty se musí platit, to jsou PCR testy teďko pro všechny očkovaný, neočkovaný, akorát neočkovaný mají jeden test navíc. Očkovaný jeden a neočkovaný plus ještě jeden, jo. A plus izolaci do 10 dnů. Očkovaný jenom do toho dne, kdy máte výsledek testu, což je většinou 2-3 dny. No a takže a ty se platí, ale jinak vlastně je všechno PCR i antigeny jsou právě zadarmo. A to i dokonce i s poštovním, že vám to jako pošlou zadarmo domů. Jo, antigeny se posílá 7 v balíčku a testu a PCR, nevím, to asi myslím jenom jeden. Myslím, že jeden. Že jsem jedla objednávala 2, ale to jsme objednávali vlastně spolu ještě, no to jsem potřeba 2. Ale jim myslím, že se posílá vždycky jeden a to. Takže testy placený nejsou. Teď nevím, to komentování, a to je špatné, že jdou, to nevím, no, to nevadí, no. Takže tak, no. Jo, jako mám práci, no. Já jsem, když ve srovnání s jinýma lidma jsem prý jako flákač, ale myslím, že nejsem úplně flákač. Ne, jako, že nepracuji manuálně. Natáčím, píšu a komentuju a pomlouvám vlastně. To je moje práce. Tady jsem se odalila. Ale já jsem o tom přemýšlela, jak poslat, jak vlastně popsat svoji práci. Ano, tak vlastně je, sbíráte informace, čili sbíráte drby, pak je nějakým způsobem zpracujete, většinou popíšete, natočíte, zastříháte a pak vlastně ty drby v uvozovkách jako vydáváte za slušně spořádanou informaci a šíříte je dál. Tak si z toho odvojte, co dělám. Jo, a ještě vlastně zapomněla, a ještě k tomu ponoukáte ostatní lidi a učíte ostatní lidi, aby toto dělali. Jo, to je moje práce, no. Tak. Takže tak. Ale jako pracuju fakt až do noci někdy a mám strašně nepravidelný, jakože většinou pracuji víc, než mám. Jako. Asi takhle bych to shrnula. No a většinou pracuji z doma, no, z domova teď poslední dobou. Jsem od toho lockdownu jsem začala, jsem vlastně zůstala víceméně doma, akorát se třeba jdu s někým, setkávám se jakoby víc s přáteli a samozřejmě výhodou je, že nemusíte úplně všechny rozhovory dělat po Skypeu a tak a můžete chodit jako ven, což je taky super setkávat se s lidma, točit venku víc a tak, tak to jako je určitě fajn, ale prostě... jako vlastně asi určitý změny už jakoby neplánuju, už vlastně jakoby nikam nechodím, no, tolik, no. Už vlastně jako nechodím klasicky do práce, opravdu mám většinu věcí, jakoby prostě posílám věci, informace z domova, no. Asi tak, takže je fakt, že nejsem úplně v pozici, že musím chodit úplně každý den, třeba večer, v určitou dobu, kdyby mě mohl třeba někdo vysledovat, jako pravidelně. I když já si myslím, že určitý pravidelnosti má každý a že to je stejně potom vidět, jako no. Je to výborná práce. A jak živí se takhle mimochodem spousta lidí. Nechci říkat, co to je za profesi. Protože tady potom ničím. Já jsem se smála. Ty testy zasílí. No víte co, jako v tom vládním průvodci je, že si můžete každý den požádat o ten balíček 7 testů, jo. Takhle je to míněný i že to je třeba pro celou domácnost, jo. A já to zas až tak nevyužívám. Já se testuju tak 5x-6x týdně. Většinou to dělám jenom třeba, když vím, že mám rozhovor anebo třeba pracovní schůzku s někým, kdo je třeba starší a tak. Nebo prostě si to pro jistotu, jako i když se nemuselo a jako před těma akcema, tak jsem si vlastně stejně dělala. A myslím, že je dobrý, když se to udělá jako i očkovaný. Takhle nevím, do jaký míry ty testy vlastně fungují nebo ne. Já už moc jakoby, nevím, čemu mám věřit totiž poslední dobou. Jak u těch antigeních, tak u těch PCR, že jsem četla, že u té PCR se vlastně je to o tom, jak se jakoby nějak nastaví v tom, já nevím, jak se to dělá, ale jak se to dává do takového toho nějakého inkubátoru nebo co, tak jak se nastaví ta citlivost. Jo? Takže prý je to taky o tom.
A navíc jsem třeba slyšela, že lidi varujou, že když jdete na antigenní test, tak nesmíte pít kolu, protože jinak je prej pozitivní, jo. Takže vím, že radši nepít kolu, jo. Takže si říkám taky, možná je to taky o tom, jo. Dát si na tohle pozor. Takže otázkou je, jak moc ty testy vlastně, co nám ukazujou, co nám neukazujou, jo. Jestli třeba ten člověk je přenašeč nebo ne, ale to já nejsem zdravotník, tak to nechci to. A nejhorší je, že v té situaci, jaký jsme je, že se vlastně jako, ale což je normální, že spousta lékařů i vědců má různé názory, jak na celkově způsob, jakým by se měla víc pandemie, jak na testování, trasování, vůbec jako na tom, jak uznávání protilátek, nemoci, všeho možného, anebo vůbec, jestli to tak dramatizovat, anebo zase naopak, jestli málo nechráníme ty, co by se měli chránit. Takže jako a teď vlastně jedni, kteří nemají názor ten, který je jakoby obecně politiky potřebován a tlačen, tak jsou umlčováni. Takže vlastně člověk si říká, aha, no tak teď musím na ty alternativní média, takže vlastně oni vás tam dohání těm alternativním médiím. Já jsem vlastně taky alternativní média, abych si neměla jako kakat do hnízda. Ale takže vás tam jako doženou, pak vám řeknou, no vyberete informace o tamto, no ale co máte dělat jinýho, když máte pocit, že vám těch hlavních médiích neříkají všechno. Nebo se někteří umlčují, nebo na sociálních sítích. Takže pak vlastně, i když třeba opravdu se ukáže, že ti takzvaně umlčovaní lékaři či vědci třeba v tom, co říkali, třeba opravdu neměli pravdu a opravdu je pravdou to, co se říká oficiálně, tak vlastně si říkáte, no ale tak to mohli nechat, jako lidi už si sami umí přece jenom jako říct, co jim tak přijde, že dává smysl, co ne. A nebo že se bez tak ukáže, jak co to je. No. Tak já nevím, no. Fakt nevím, no. Takže z tohohle důvodu já prostě nevím už vůbec, co si o té pandemii myslet. A strašně mě vadí, že nejsou prostě dávány naroven všechny možné názory. Ono se totiž prostě jedeme tak nějak jako tak na tak. Tak já bych řekla, že té pandemii všichni jedeme na splašený koze a nevíme, co se vlastně stane. A ono nakonec stejně se ukazuje, že opravdu platí to, co jsem přesně říkala jako na začátku, nebo relativně v té pandemii, když jsem si prostudovala ty minulý pandemie, že každá pandemie trvá plus minus průměru 2 roky. První rok je prostě vražednej, druhý rok už prostě virus slábne a prostě stejně to likviduje ty lidi. Jediný, co se může udělat, že se stejně ten virus zmizí, až když se vlastně všichni promoří. A jediný, co se může udělat, tak pokusit se prostě zachránit ty lidi, pro který by bylo to promoření takzvaně vražedný. Zkusit vlastně pořešit vlastně vakcinací, vakcinovat. Přičem samozřejmě všichni ví, že žádná vakcína není 100%. Jo. Problém je prostě ten, že se z toho stalo jako šílenství, kdy se prostě začíná lidem říkat. No jako těžký věřit někomu, kdo vám prostě začne říkat, že lékařsky získaná imunita, když to takhle řeknu, je víc než vaše přirozená imunita. Jako může a nemusí, já nevím, ale působí to na mě zvláštně. Takže prostě jako tak nějak, no. Takže to, co říkám, takže já to beru tak, že prostě stejně musíme v té pandemii vydržet, ať tak, či tak. A držet si palce, aby jsme teda všichni byli promoření a bylo co nejmíň prostě obětí. To asi všechno. Tak nějak to chci pozitivně. Jako to. Takže abych vám řekla, tak to, co třeba vidíte z Británie, že tady šílenství, tak je tady spíš takový trošku jako hysterie mediálně politická, protože to vypadá, že samozřejmě jsou nemocní na jipkách, očkovaní, neočkovaní a tak dále, to je jasný. Jestli vám můžu doporučit, chcete se dívat radši na takzvaně tvrdá data, dívejte se na očkovací, nebo na vůbec takový portál, je to koronavirus, myslím go.uk, když tak vám tam dám ještě potom pod YouTube video odkaz, tam vidíte prostě i kdo je očkovaný, neočkovaný, kdo je nemocný, kolik je obětí. To můžete vidět. V Británii totiž není nikde, jako je třeba v Česku, jak má Seznam, nebo některá další média, že hned tam vidíte, kolik je obětí každý den a nakažených, což je strašně deprimující. Pomáhá to taky vlastně tomu, že člověk je z toho zdeprimovaný. Pořád myslíte na tu hrůzu. Takže to je asi tak všechno, co chci říct. Chci vám jenom říct, ať to berete teda s rezervou. Británii se kromě chaosu, způsobeného spíš lidským faktorem, neděje nic horšího, než se dělo předtím, takhle to řeknu. A co se týče bezpečnosti, tak je to podobné, jako to bylo předtím. Držme si palce a asi se možná, kdo chcete, tak se modlete nebo doufejte.
nebo choďte na sebeobranu kurz, a nebo vůbec na psychickou nějakou sebeobranu, nebo buďte opatrní, aby se vám nestalo, abyste někde třeba neuklouzli, nebo co na to říct. A budu vás teda informovat zase. Příští týden určitě dám nějaký upgrade tady. Asi teda zase v úterý zkusím zase to vysílání. Vypadá to, že mě slyšíte, že to všechno je. Jak se když tak připravte otázky, nebo mi pište průběžně. Buď jsem na Facebook, nebo na Twitter. Na Twitteru vlastně. Já jsem totiž na Twitteru víc než tady, no. To je taky pravda, že já moc jako na Facebooku nejsem. Takže na Twitteru jsem a hlavně na YouTubeku, na Janina z Londýna. Takže tam dám vlastně i tohleto video. Tak, co teďko vlastně točím. Tak já bych se už asi rozloučila. Už to bude skoro hodinka, co jsem začala vysílat. Ten čajík o páté, což vlastně je u vás šestá, respektive jsem začala trochu po šesté, takže u vás, ne po páté, ale u vás po šesté, tady je hodinu míň. Tak jo, takže myslím, že to jsou všechny otázky. Jsem zodpověděla. A když tak se mě poptáte příští týden a tak. Tak se mějte hezky, držte se. Já teď musím zjistit, kde to musím vypnout. No, to je taky pěkný, to. Počkejte, já nebudu vědět, jak to mám vypnout. End live video. Dobrý. Stačí najít správný knoflík. Kdyby bylo všechno v životě tak jednoduchý, jako najít velký červený knoflík, mimochodem, který na vás v levým dolním rohu obrazovky svítí, ale vy koukáte všude kolem. Pravidlo číslo 1. Podívat se do toho správného rohu a nekoukat kolem, kde vidíte, že nic není. Ale vlastně je. Teď mě tam ještě nepřibyla nějaká otázka, nebo zase mi to jenom... Ne, dobrý. Myslím, že dobrý. Tak jo, tak se mějte hezky, hezký den, hezký večer. Vám přeji Janina z Londýna a zvládejte všechno. Pandemii, všechno. Hlavně prostě pozitivní náladu, ne test, ten negativní, ale pozitivní náladu. Držme se. Ještě nám zbývá půl roku s pandemií minimálně, ale my to dáme, my to zvládneme. Ahoj. Hezký večer vám přeji Janina z Londýna a opakuju, záznam celého YouTube najdete tady na Facebooku anebo na YouTubeku Janina z Londýna. Hezký večer. Pa, pa.